Ahoj, tady Dementorská a já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude Chubby Body Challenge. A je tu Los Gargalos. Zdar lidi. Neboli Gargalos. Takže. No, když říkejte mi Gargalos, to vám ještě udělám. Kdo je Los Gargalos? Choose one. Choose motherfucker. Choose motherfucker. Takže, a tohle je na slušání. Budeme slušat jenom jednou. Že víc nám nestačí, to je ještě z minula. A je to pěkně tvrdý břez, tak slyšíte to? Jo, je to pěkně tvrdý. Takže, vysvětlím vám pravidla Chubby Body. Chubby Body je, vlastně si to dá do huby a řekne si Chubby Body. A když to bylo jako Chubby Body, no, tak si dáš to, pak to. A když toto vyhodí první, tak ten tak trošku prohrál. A pak se dáme nebude. A nebo můžu. A pak můžu udělat ten, kdo prohrál. A no. Nebo já to mám z kořici. Tak jo. Takže si tomu přidává ještě z kořice. Já jenom donesu. Takže lidi, tady máme z kořici. Já už letím se říští. A tady máme žíci. Takže tak ahoj. Tak si to dáme se tím sem. Takhle by to začíná. Tak jo, no. Tak je body. Chubby body. Chubby body. Mám dva. Chubby body. Dva. Chubby body. Chubby body. Počkej, kolik jich mám? Jasně. Hahaha. Chubby body. Čiže. Chubby body. Chubby body, pět. Ne, pohodě zatím. Chubby body, šest. Taky mám dosáhnout místa. Chubby body, šest. Krávo. Promiňte, že byl krátkej střih. Takže jsem prohrál. Fuj, to je tak hnusný. Zase mi to ještě víc. Ale zjistal nám akorát jeden. Zase mi ještě víc zničili ten challenge. Chutě na marshmallowny. Mně taky, já už marshmallowny jíst nebudu. Čiskořice, kámo. A
má taky virus. Čepary je hnus. Ale samotná skořice je hořká. Já vím. Ale voní pěkně. To, že voní, neznamená, že je dobrá. Krásně voní. No ne, ty vole. Ty vole, toho je jak nasráno. Ne, já budu to vysypat. Koukejte, vole, kolik toho je? Je hrozně moc. Ne. Co se to udělá? Držím ti palce. A vidíme to z kadeřek. Kaž to bylo taky. Já to ochutnám taky. Abyste neřekli. Já to ochutnám taky. A dám si samozřejmě menší porci. Který jsem vyhrát neměl, ale... Teda... Neměl bych si dávat, ale... Dám si ty krásu. Tam ještě nasypu. Jo, fakt lidi mám tam tolik. Tolik. Pak dáme na to. Tohle si to nikdy nezkoušejte. Vůbec, je to fakt hrozně, mi to zube zasekl v krku. Já jsem se toho povolil. Tady, tady je tohle z toho, co vyhodíme. Prostě. Už nechci jít paláčíky ze skořicí. To jo, ale... Tohle se pro vás nikdy už neudělám. Pokud... Jo, tak budu takový kreten. Nezávidím Hogimu, ten si dal úplně průži. Žič, na těch videí to vypadá, že to prostě není tak hnusný. Ale přitom je to úplně, úplně jsem vám úplně... Já jsem nějaký úplně potom vyblití. Jako když sežerete úplně lepidlo prostě. Prostě mám úplně hnusný. A úplně stuhne huba. A úplně stuhne huba. Takže děkujeme za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo, jak jsem se tu poblil, když jste to neviděli. Ty vole, já jsem ti trošku... Tak prskal display. Takže děkujeme za sledování tohoto videa. Doufám, že jste se bavili. Bavili tím, jak jsem to posral. A pak vám ještě natočím dvě videa. Příští týden vám natočím Ice Bucket Challenge a pak vám ještě natočím, kdo je Los Gargelos. Takže se mějte a ahoj. Čusák.